je zajímavý, jak v této věci, že ono vlastně vlasová folikula, ze který roste vlas, je de facto orgán. On je to orgán, který vyrábí vlas, ze kterého to produkuje. Já se nad tím nikdy tak neuvažoval, prostě pro mě je orgán srdce, játra a všechno, ale jako vlasová folikula je taky malinkatý orgáneček a my jsme vlastně neměli schopnost ji pěstovat, jestli jsem správně pochopil, in vitro ve zkumavkách. Nebo minimálně ne tak dobře, protože já se teda úplně jsem si nedělal výzkum na tu rešerši, protože jsem se tady připravil hodinu předem, když jsem zjistil, že to nebude streamovat. Ale přemýšlím, co jsou to teda vlastně za ty folikuly, co jsou implantovány, když si můžou muži zaplatit tuhletu operaci? Tak jako to asi nejsou teda vypěstovaný ve zkumavkách. Ne, to jsou tvoje folikuly, které ti chirurgicky odoberu zo části hlavy, kde máš viac vlasů, povedzme většinou se to bere odtiaľto, z temena. A potom se to vlastně implantuje do častí, do kterých potřebuješ. Najviac si dávají muži právě ty kuty, alebo si znižují hairline, teda tu vlasovou čiaru tu na, aby to vlastně nevyzeralo, že jim postupuje ta pleška dohora. A je to vlastně zákrok, který se robí i jednodňový, můžeš hned potom odísť, ale je to chirurgické pod anestéziou. A jsou to tvoje vlasové folikuly. Aha, ale teď už se může něco změnit. Protože jestli jsem správně pochopil, tak můžeme krást folikuly od myšiček. No, nebo možná jenom ne od myšiček, ale na myšičkách jsme si natestovali, jak s tím pracovat v zkumavkách. Tak povídej. Přesně tak. No, v podstatě, ono, keď se vyvíjí vlas, alebo keď vlastně se vyvíjame my, začneme úplně od pravca, tak pramáti, tak vlastně pri našom vývoji všetky naše bunky v našom těle jsou tvorené jako keby z troch základných vrstiev, a to z ektodermu, to jsou většinou povrchové vrstvy, potom mezodermu a endodermu a vlastně z toho ektodermu, který vlastně tvorí ty povrchové vrstvy, se vyvíjají aj naše vlasové folikuly. Ono, vlasové folikuly patria medzi kožné adnexy, čo sú vlastne aj nechty, alebo riasy, alebo vlastne aj obočie a všetko toto, čo máme na koži, čo nám z kože rastie. A vlastne vedci dlho nevedeli prísť na spôsob, ako z pôvodných pluripotentných kmeňových buniek, ktorých vlastne všetko vzniká, vytvoriť práve vlasové folikuly, lebo tie bunky na začiatku toho, ako sa vyvíjajú, si musia dávať nejaké špeciálne signály, ohľadom toho, na čo sa budú premieňať. Či vlastne z nich bude, ja neviem, končatina, alebo z nich bude vlas, alebo z nich bude koža, alebo niečo iné. No a vedci zistili, že je dobré im pridať nejakú základnú matrix, na ktorej vlastne oni budú rásť a budú mať v nej ako keby ten počiatočný kód, že rastíte ako vlasy, alebo vyvíjajte sa ako vlasové folikuly. No a vyzerá to tak, že sa im to podarilo, pretože naozaj dokázali napestovať nejaké reálne vlasové folikuly a dokonca to posunuli ešte o krok vpred a začali robiť aj výskum na melanocitoch, alebo teda na vývoji melanocitov, čo sú špeciálne pigmentové bunky, takže to znamená, že nemusíme len mať krajšie vlasy, ale nemusíme byť ani šediví. Takže žiadne farbenie. No. To by bolo krát. No, takže, ale principálně tady jde o to, že jsme teď schopni minimálně modelově vyrábět folikulu po folikulu s pomocí kmenových buněk a vyřeší se tím teda dva problémy jednou ranou, že vytvoříme si vlastně folikuly, které by mohly být implantovány samozřejmě hromadně a mohli bychom si de facto, nejenom třeba šedivosti, ale tam se mluví o teda ovlivnění pigmentu stylem nápravě pigmentu nebo spíš ovlivnění, že bychom ze sebe udělali třeba blondiáka. A tak dále? Nie, náprave pigmentu, pretože tie melanocity dokážu produkovať iba viacej toho melanínu, teraz, aby som správne povedala, áno, melatonín je hormón a melanín je farbivo. Áno. Ja mám vždycky problém práve s týmito dvoma pojmami, takže sa ospravedlňujem, ak som to teraz povedala zle. Každopádne, viacej tohto pigmentu spôsobuje lepšiu pigmentáciu toho vlasu. Dostáva sa to vlastne do toho vlásku, keď rastie z tej vlasovej folikuly a tým pádom vlastne nám budú rásť pekne tmavé vlasy a husté vlasy namiesto toho, aby vlastne redli a šediveli. Ale ono to má ešte aj druhý super účinok alebo dopad. Pretože v dnešnej dobe je veľa kozmetiky testované ešte stále na zvieratách alebo respektíve na kožušinách rôznych zvierat
A keďže sa vlastne snažíme obmedziť práve testovanie na zvieratách, pretože ono z etického hľadiska to práve nie je najlepšie, okrem toho je tu aj cruelty-free movement, tak je tu ďalšia možnosť, ako využiť tieto umelé folikuly, alebo teda syntetizované folikuly, a použiť ich v kozmetickom priemysle. Môžeme na nich testovať, teda, keď už vlastne nám dorastú tie vlasy v nich, alebo keď ich dáme do nejakej kultúry, ktorá by to podporila, a respektíve, ak by tu boli nejaké typy šampónov, ktoré by mali podporiť rast vlasov, tak ich na tomto môžeme otestovať a v reálnom čase vidíme aj dopad toho daného produktu, ktorý chceme uviesť na trh. Hmm. Takže toto je podľa mňa ešte lepšie využitie týchto umelých vlasových folikulov ako práve to, že si ich budeme implantovať. Pretože od toho schválenia tých napestovaných vlasových folikulov do reálnej praxe je to o dosť dlhší proces, ako ich napríklad zaviesť do toho kozmetického priemyslu. Pretože to môže pre niektoré kozmetické firmy alebo teda firmy, ktoré sa zaoberajú vlasovými produktami znamenať možno aj rýchlejší postup a možno aj lacnejší v budúcnosti. Pretože ono tá matrix, ktorú oni použili, ona není až tak moc finančne náročná. Ale zase bavíme sa stále v miliónoch, takže je to buď alebo záleží, koľko do toho teda daná firma bude chcieť investovať. Mm-hmm. John Kátři se ptá, takže by bylo možné mít vlasy na jiných částech než na hlavě. Ano, můžeme třeba naimplantovat teď vlasové folikuly úplně všude a můžeme třeba. Já myslím, že herci, kteří třeba budou hrát Wookie v příštích Star Wars, ušetří díky tomu na nějakých převlecích, nebo jak se jmenoval, Bigfoot v Americe, že jo? Tak může tam být nějaké takové představení, že může být tam rodinka zcela implementovaných vlasově folikulních jedinců, kteří budou díky této úpravě schopni využít ovlesatění celého těla. Každopádně je to zajímavé, protože se znejme, já jsem se tak díval do chatu, aby nám modi spočítali naše nuly a jedničky, a viděl jsem to tak jakoby půl na půl, protože ono tak skutečně vychází, že třeba 40% mužů má teda problém s plešetěním, nebo ne problém, třeba někteří s tím nejmenší problém nemají, v chatu jsem si všiml, protože přece jenom vypadá jako Bruce Willis nebo Jack Cloud, je velmi drsňácké, ale třeba někteří ano. Já si pamatuju, že když jsem byl malé dítko, tak protože můj tata fakt vypadá jako Homer Simpson, tak jsem si vždycky tak představoval úplně, jak mi bude 20 a budu bez vlasů a to mě bude štvát a nikdo mě nebude chtít. A pak jsem zjistil, že je vlastně ten trend, že oni ženy potom v pozdějším věku, a nemyslím tím pozdější, jako třeba o 19, spíš tak třeba jako 30, už pak mají rády ty plešaté muže, protože to vypadá, že to jsou ti pracovití, zodpovědní muži, se jim neutečou. Tak je to evoluční výhoda vlastně, ve výsledku možná, v dnešní moderní době. Takže nevím, jestli by si to vůbec měli snažit muži léčit, aby náhodou nepřišli o svou evoluční Bruce Willisovskou výhodu. Takže tak vidím, a už tady máme krásně statistiky, tak má s tím problém 13, nebo 12 a nemá s tím problém 17. Takže to krásně vychází. Mně se líbí, jak nám tady krásně ta statistika vychází plus minus, tam oscilujem kolem těch 40%. Takže tolik k vlasovým folikulám, které možná nám lékařská věda pomůže dostat na úroveň, aby jsme nemuseli si implantovat něco odinut, ale mohli bychom si to vypěstovat třeba v in vitro. Tolik nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám video líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. Pokud se vám něco nelíbilo, hoďte to taky do komentáře a my to do příště vylepšíme.